Ja, mam styl, ja mam jakieś, no sym, lui, lui, lui. Zase ukrytam. Co robili twoje sestry, když tak, jo? No, ale mówi stejně. A tady se jim to nepovedlo. Ha, já jsem hvězda. A jdeme. Dobrý den, já jsem nádherná. Můžu já být idiot? Jo, jo, jo. Počkej, už budu dát. Ne. Kámo, ze mě bude zpěvák. Ze mě bude druhý Karel Gott. A to mám jako najít tady nebo tady. Vidíš, já jsem úplně blbá, kámo. Mala jsem uspěla. Tak se probuď. Je trénový den, tak se probuď dřív. Hele, tady je můj dvojník, Mel. Hele, no moc podobný si teda nejsme, měla bys si změnit outfit a nějaký věci na sobě. Hele, runway show, jej. Můžu skákat nulou. Ah, víš, že se dá skákat nulou. Vím, jo. Jo, že říjen, ještě 19 měsíců a byl krávný. No to je pozitivní, vážně. Já vím, tomu nebude to takhle. Že za měsíc, možná už ani ne za měsíc, budou podzimní prázdniny. A tamhle něco vidím. Tamhle vidí něco moje oko. Pijeme s námi hezký ksichtík. Já jsem celá černá a rukavy se máme růžové. To je dobrý outfit, kámo. Tak si děkuji, já jezdím eskalátorem. Eskalátor. Už běžím, ahoj, já už běžím v prutí. A pojď se na higher dresser. Já neumím po sobě ani měsíce pomalu na to, že bych jim uměla rusky. Budu chrát, abych byla v pitnami před místě. Shit! Tam udějí nám Zemana. Nebe, dneska. Půjdej. Dneska zahajujeme naši volební kampaň. Nankáň, jak to bylo? Nankáň! To no, máme naši volební pankaň a... Chtěl bych vám říct ze svého celého srdce. Ne, kámo, dneska jsem ho zase viděla v televizi. Koukej na televizi. Ono ten život tak jednoduché. On se tam báje v tom karapi na tom pražském hradě. Prostě tam něco dělá. No. No a já jsem tam u toho. No a já jsem to učila, kámo. Jasný, já tím dám. Já mám styl. Jaké jsou ty vaše hit parády? Nebudu muset jít teď. Teď? Ne. Tak ahoj. Ahoj. What's going on?